Milé divačky, milí diváci, pokud se chystáte v nejbližších dnech malovat, stop! Počkejte s tím ještě, protože Filip Rolíček má pro vás alternativu. Filipe, kromě klasické výmalby, jaké povrchy, nebo jak můžeme doma povrchy zkrášlit, upravit? Existuje hodně možností, jak si zkrášlit interiérovou stěnu. Nabízí se výmalba, široká škála tapet, nebo betonová stěrka, nebo třeba kamenný obklad. Když porovnám klasickou výmalbu a třeba právě ten kamenný obklad, o kterém budeme mluvit, jak je to s tou náročností? Porovnejte to třeba. Kamenný obklad v interiéru je velkým trendem v posledních letech, ale práce s ním je velice náročná. Je zapotřebí speciální lepidla a nářadí, důkladná příprava podkladu a hlavně toho profesionálního montéra. Takže to nezvládne jen tak každý učený laik. Nezvládne to jen tak každý a závěr prací se pak neobejde bez velkého úklidu. Pokud se někdo přesto rozhodne, že by to zvládnul sám, existuje nějaká alternativa, která je schůdná i pro laika? Ano, existuje alternativa, a to v podobě samolepicích kamenných obkladů. Jeho hlavní výhodou je snadná a bezprašná instalace, kterou při troše šikovnosti zvládnete právě i své pomocí. Pro práci s ním nejsou zapotřebí speciální lepidla ani nářadí a práce je rychlá a takovou stěnu zvládnete obložit už za pár hodin. Jak máte v ruce tenhle kousek, z čeho se ten materiál vlastně skládá, ten sandwich, dá se říct, jak vidím? Samolepicí kamenný obklad je tenká kamenná dýha na samolepicí vrstvě. Součástí té kamenné dýhy je podložka z pryskyřice a strukturálního laminátu a to dává kamennému obkladu svoji pevnost. Oproti klasickému kamennému obkladu je samolepicí obklad výrazně lehčí. Metr čtvereční váží okolo 4 kg. No a teď teda pojďme k tomu obkládání, respektive nejprve k tomu povrchu, na který ukládáme. Jak je třeba připravit takový povrch a kam všude to lze nalepit? Samolepicí kamenný obklad drží na omítce, sádro kartonu, dřevěném anebo třeba keramickém povrchu. Stěnu není zapotřebí nějak speciálně upravovat. Stačí zajistit, aby byla suchá, čistá a bezprašná. Ne každému se musí líbit tahle šedivá barva nebo i tenhle ten druh materiálu kamenné, takže jaké jsou alternativy? Díky rozmanitosti jednotlivých hornin je na výběr ze široké škály barev a vzorů. Vybírat můžeme například z břidlice, mramoru, kvarcitu anebo pískovce. Víme, že s úpravou povrchu není žádný problém, takže jsme vlastně připraveni. Pojďme si říci přesně, Filipe, jak se tedy obkládá, protože mě zajímá hlavně to, jak takovýhle materiál, když to vlastně kámen, lze řezat. Nejprve si zvolíme, kde začneme lepit a pomocí vodováhy si určíme rovinu z obkladu, potom jednoduše sejmeme ochranou vrstvu lepicí plochy a přilepíme ho na zeď. Pokud potřebujeme obklad zkrátit, tak použijeme brusku s diamantovým kotoučem, s kterou dosáhneme opravdu čistého řezu. Drobné úpravy můžeme provést nůžkami na plech a nerovnosti pak zarovnat pilníkem. Po přilepení obklad několikrát přimačkneme po celého délce. Ačkoliv drží, během několika sekund 100% přilnavosti dosáhne po 24 hodinách. Co když se mi to na poprvé nepovede a někde trošku ujedu, jinými slovy vám to křivě? Jde to sundat ještě? Když to nalepíte křivě, tak doporučuji obklad i hned strhnout. A pokud je neporušený z té pohledové strany, můžeme ho znovu přilepit vysokopevnostním lepidlem. Filipe, napadá mě, dá se třeba takovýhle kamenný obklad použít i do koupelny, nemyslím přímo třeba do sprcháče, samozřejmě není to dlažba. Kam s ním tedy všude můžeme? Nejčastěji si to právě lidé instalují do obyváku nebo do haly, ale dá se použít i do koupelny nebo do kuchyně, kde je vyšší vlhkost. A je třeba ten materiál v těch náročnějších prostorách nějak ošetřit? V případě, že ho použijeme do prostor s vyšší vlhkostí, tak doporučuji obklad na závěr ošetřit impregnačním roztokem na bázi silikonu. Impregnace ten kámen ochrání před vodou, vznikem nechtěných fleků a snáze se pak čistí. Pokud doma dojde k nějaké nehodě a ten kamenný obklad se přece jenom nějak znečistí, lze ho nějak opravit, vyčistit? Ano, samolepicí kamenný obklad můžeme omít teplou vodou, měkkým kartáčkem pak odstraníme větší nečistoty a následně opláchneme a vysušíme, aby nedošlo ke vzniku skvrn do vodního kamene. Filip, já moc krát děkuju. A co vy, naši milí diváci, budete malovat anebo obkládat?